Trápený. Chceš mít na klapka? Kam, das ist so, das macht man so, wenn man Gitarre spielt und da geht man so nach links und dann wieder nach rechts und dann eine Drehung und dann sich boom, splash, bam! Já ti řeknu. Logicky řečeno. Když běžel tama, tak bude předpokládat, že půjdu tama, takže půjde tama. Jo. Předpokládá, že takhle myslí, takže půjde tama, takže já nevím, kurva. Dobře, to doma nejde. Kde je? A konzumace. A to je konzumace. To máš super. Ukaž. Co mám super? Horse feeders. Horse feeders? Horse feathers. Já to nevím vyslovit. A má ještě jednu flexu z toho značku. To jsou No, to bylo u té flexi? No. Koňský. Peří. No. No, zašlukuj se. No, super. Odnes pozimní kabáty do živila. Nehejbej se. Honzo, nehejbej. Nehejbej se. Bacha. Seď. Honzo, koukej, je to pro tvý dobro. Není to pro žádný Je to pro tvý. Honzo, káže, takhle prostě, když nosíš čepici tak, aby ti... Jo, tohle Tak. Koukej, teď ti něco vysvětlím, koukej. Čepice se nosila proto, aby ti bylo teplo leda tak jako v roce 1 000 000 před Kristem, jo? Ano, Když žili neandertálci. To se nosila čepice pro teplo. Jenomže on tady je jeden neandertálec. Já jsem neandertálec, jo. Jenže Honzo, sedni. Teď je doba. Teď je 21. století. Čepice. Proto hele, ve špici dala. Teď je doba, kde se nosí čepice proto, abys vypadal hezky. To ještě nikdy nebudeš, ale mohl bys se tomu aspoň trošku přiblížit. Tak prosím to ne, jo? Já ti dám na hlavu. Na hlavu ti dám. Ty si tak něco proto. Jemu to prostě nejde, že? Ještě... A lidé potřebuje být další vlasy a tady kratší. Ale ksichty. Natáčíš nebo fotíš? No, fotím právě. Řekla Nata nejdřív, takže... No jasně, že natáčíš. Ty si natáčíš.
No. Já jsem fakt velký. Děj to do konce. Ten největší kvák světa. Red Bull, promiňte, Red Bull, das koffeinhaltige Getränk, Frank's Energy Drink auf dem Markt. Cože? To si kupovalo lidi. Eine Pizza. Číslo na to ne. Ich gebe jetzt eine Pizza. Bitte schön. Dankeschön. 120 Euro. Ne, danke. Sie bestellt sich eine Pizza. No, Ich würde ihr eine Pizza für nichts geben. Aber es ist auch nichts drinnen. Also nichts für nichts. Das ist ziemlich unfair. Wollen Sie ein Cocktail? Já pak vypadám jako plnej divnej debil. Tady furt dělám blbosti. Což já dělám? Náhodou v Gimplu je rychlej. Tschüss, Mama. Tschüss, Mama. Prvně to vlevo musíš zavřít. Teď, všichni to vpravo. Ano, tak. Kdo? Tam mě pozorovali.